Tak vítejte před naší hlavní stage, no a teď se jdeme podívat na to, jak to vypadá za ní. A teď jsme přesně za pódiem, no a tady touhle cestou prochází ty největší hvězdy z backstage na hlavní scénu. Tohle jsou ty schody. Tohle je takzvaná jídelna kapel, kde všechny kapely z celého festivalu mají večeře a obědy a můžou si tady takzvaně chillovat. Pojďte se podívat, jak to vypadá vevnitř. A za několik málo hodin už tady bude spousta lidí sedět, obědvat a vybírat si z našeho speciálního menu, které máme pro kapely. Ale do téhle části za mnou se dostane už jenom pár vyvolených, protože tam máme ty největší hvězdy celého festivalu, hvězdy, které jsou světové. Pojďte se podívat, jak to vypadá uvnitř takové backstage. Tím vychystáváme všechny věci podle takzvaného hospitality rideru, který nám specifikuje jak vybavení, tak i to, co budou jíst a pít. No a občas tam jsou i poměrně zajímavé věci, jako třeba přesný počet ústřic, anebo taky ta nejdivnější chuť bramburek, kterou najdete. Jaká by to byla? Tohle bude backstage frontmana kapely Gogol Bordello a uvidíme, jak to bude vypadat i po koncertě, protože občas se to tady zvrtne v pořádnou party. I letos nás jedna party backstage čeká, no ale už jsme tady zažili třeba pingpongový turnaj, grillování, no a třeba taky DJ set. Kapely mají k dispozici sprchy a toalety, někteří taky své soukromé, no a taky možná překvapivě kanceláře. To jsou tyhle kontejnery, protože s kapelou samozřejmě přijíždí i tour manažer a spousta lidí, kteří se starají o to, aby ta tour mohla pokračovat. Mají to vybaveno například tiskárnami, papíry a tak dále, aby si zde prostě udělali office tak, jak jsou zvyklí třeba doma.